já budu teda vykládat o tom, jakým způsobem rozbít atom. Musím se trošku vrátit do historie. Ono už delší dobu bylo něco ve vzduchu, už lidi to jako cítili, že už čekali, že se prostě něco bude dít a nevěděli přesně, co to bude a pak najednou prostě se to stalo. Stalo se to úplně přesně, není to náhoda 11.5. nebo tak nějak, myslím koncem dubna, nebo prostě i někdy v té době nastala situace, kdy se mi podařilo rozbít atom. Abych vysvětlil, o co jde. Existuje věc, která se jmenuje Netter Framework, to je takový balík, vesnický balík, nebo možná lépe řečeno taková rodina jednotlivých produktů, jednotlivých komponent. Máme tady nějakou Tracy, máme tady nějaký latte, máme tady třeba Netter Database, to je celkem takový mladý, lidi ho moc mají rádi, ale prostě všichni tvoří jednu velkou rodinu. A můžete si všimnout teda, že tam máme i ženu, takže chlapce z feministických online hnutí by to mělo potěšit. No, já začnu právě tou ženou, takže tahle ta žena, ona se jmenuje Laděnka. My jsme potom zjistili, že cizinci neumí vyslovovat děl, že v žádném slově anglickém není děl, tak jsme hledali nějaký jiný název, takže teďka už Laděnce říkáme Tracy. A co to je Tracy? Asi pravděpodobně znáte, takže velmi stručně Tracy má za úkol, když uděláte chybu v PHP, tak místo toho, aby se nám zobrazilo nějaká taková nešílenost, tak se zobrazí tohle, což je daleko hezčí a čitelnější. Prostě vidíte tam ten zásadní rozdíl. Když na produkčním serveru uděláte chybu, tak zajistí, že se místo tohoto nezobrazí vůbec nic, chyba se vám zloguje. Protože v okamžiku, kdy se vám na produkčním serveru zobrazí něco takového, tak hnedka se to všimnou divní zákeřní lidi. Okamžitě běží na sociální sítě a už to tam prostě dávají teďka lidi, které trikují ve velkém. A to je věc, které chcete přidejít. Do té rodiny patří další takovým důležitým členem je týpek, co rád pije latte. Tady, co to zase dělá to latte? To je, když potřebujete vypsat nějakou šablonu, tak programátoři jsou vždycky naprosto nešťastní, z toho neví, jak se escapeuje, že nesmí zapomenout escapeovat a tak dále. Tohle je samozřejmě úplně špatně, v každém řádku je tam nějaká bezpečnostní chyba. Když to máte, to napíšete úplně jednoduše, prostě napíše, nemusíte nad tím uvažovat, on to vyřeší za vás. Důležité je, že ve chvíli, když děláte jednu jedinou chybu, zapomenete jedno jediné escapeování, tak vám vzniká jako dosahy scripting, no a tam samozřejmě opět úplně stejný příběh, že jo, a zase to tam máte. Tahle ta rodina není tvořena pochopitelně jenom těma členy, ale je tvořena mnoha dalšími členy, ale řekl bych, že tyhle tři jsou možná takový nejvýraznější. A teďka samozřejmě ta Laděnka je poměrně oblíbená a spousta lidí si říká, OK, já bych Laděnku docela rád používal, je to fajn, ale já ji chci samostatně, já ji nechci s celou rodinou, protože to je jako v reálu, když se vám prostě bude být nějaká holka, chcete se s ní prostě seznámit, tak taky si nechcete domů dotáhnout celou rodinu. My jsme jim říkali, hele, v tom není žádný problém, ten zbytek rodiny je tichý, nepřekáží, prostě se dostali do sebe. Normálně jsou tam, tady musí to nějak řešit, jako co je. A oni říkají, no ten pocit, prostě ten pocit, jo, my už nějaký rodiny prostě máme, ať už jakýkoliv, některý rodiny nám můžou přijít divný, ale lidi mají rádi. A prostě jim připadlo divný zatahovat takhle tu naši rodinu. Takže já jsem si říkal, OK, asi na tom něco je, bylo by docela zajímavý tuhletu rodinu nějak lehce rozdělit na menší části. A v tu chvíli uvažujete, kudy ten řez vést, protože to není úplně jednoduché, samozřejmě pokud ho nepovedete dobře, můžou vzniknout nenapravitelné škody. Mně to trvalo 2 roky, než bych našel nějaký způsob. Dá se říct, že úplně první věc, která byla vyřídnutá z neta úplně nejjednodušší, tak byla věc, která se jmenuje Netter Tester. Netter Tester je nástroj, který slouží k testování Netter. A já si měl představu, že když mám nějaký nástroj, který testuje Netter, takže ten nástroj nesmí používat ani jednu knihovnu z Netter.
Protože fakticky bych si do toho testovacího nástroje mohl zavlézt chybu z neta a testovat chybu chybou, mě nedávalo smysl. Takže ten netetester byl vždycky úplně přísně oddělen a ten netetester se vlastně stal prvním nástrojem, který šel ven. Já tady vám nechci vykládat úplně přesně, proč se používat netetester a nepoužívat PHP Unit, je to čistě na vás. Ten netetester je dobrý používat z toho důvodu, že má pěkný logo, když ho spustíte, tak se vám vypíše. Potom má barvičky, a to má teda i PHP Unit, ale má to pěkný logo. Pouští všechny testy paralelně, takže testování trvá chvilku. Nemusíte vytvářet žádné testy z třídy, je to jednodušší a teďka obrovská novinka, že má vlastně podporu i přímo integrovanou v NetBeansech. Takže ten netetester, ten dat ven bylo hrozně jednoduché. S tím zbytkem té rodiny to bylo poměrně těžké. Já bych vám to zkusil přiblížit. Úplně všechny třídy v celém frameworku používají třídu NetObject. Čemu je třída NetObject dobrá? No, hlavní důvod je ten, že ve chvíli, kdy si vytvoříte nějaký objekt, na tom objektu zapíšete do proměnné a přiklepnete se v tom názvu, což se stane jednoduše, je dokázáno, že 39% lidí nevidí, že tam nějaký překlep je, tak v případě, že se překlepnete, tak PHPčka se tváří, že je všechno v pořádku. Prostě to není chyba z hlediska jazyka, zapsání do identifikátoru, jehož název jste se překlepli, tak to je OK. Když využijete NetObject, tak vám okamžitě vyskočí chyba, ideálně v kombinaci s tou Tracy, která na vás kouká. Můžete si všimnout ten pohled, jako možná vám to připomíná, jo, je tam a vy v tu chvíli jako okamžitě běžíte a jdete tu chybu opravit, doplníte tam chybící M, aby vám to fungovalo. No a teďka potřebujete rozdělit framework s tím, že vlastně všechny třídy, které tam máte, používají tady ten NetObject. Jakým způsobem to udělat? Tak jedna možnost by bylo vytvořit nějakou kopii toho NetObject do každého toho balíčku. To znamená, bude Tracy Object, bude Latte Object a tak dále. To je jedna z možných cest. Nicméně těch balíčků je poměrně dost. Ve finále se NET rozdělilo do, já jsem chtěl říct 20, ale už vidím podle toho zarovnání, že to bude liché číslo. Možná ten optický klam. Je to teda přibližně do 20 balíčků a v tu chvíli jako nemůžete chtít duplikovat napříč 20 balíčky nějakou věc. Tohle je otázka, kterou jsem dokázal 2 roky hnout, nevěděl jsem, jak to vyřešit. Naštěstí přišla spása v podobě nástroje, který tohle všechno vyřešil, který nám PHPčku strašně chyběl, který se může záviset všem Rubistům a Pythonistům a Node.jsákům a to byl nástroj, který se jmenuje Composer. Toto je možná největší bomba, která vůbec vznikla v PHP za posledních 5 let, takže ani žádný framework, nic jiného, prostě to tady tenhle nástroj. On není, jak víte, úplně dokonalý, nedá se říct, že ten nástroj je bez chyb. Občas nefunguje tak, jak má. Ono vůbec o co jde, protože já zjišťuju, že třeba hodně lidí ještě do dneska ví, co to Composer je. Je to nástroj, který slouží k tomu, že můžete stahovat balíčky, včetně jejich závislostí, updateovat je a tak dále. V PHP existovalo něco, to se jmenovalo peer. V podstatě jediné, co už se tím peerem stahovalo, instalovat, tak byl PHP Unit a i PHP Unit už peer opustil ve prospěch Composeru. A ten peer byl založený na poměrně dost divné myšlence, že máte nějaký centrální repozitář, že máte všechny knihovny. Ale takhle to v praxi nefunguje. Vy v každém projektu, který vytvoříte, používáte knihovny třeba jiných verzí. Jo? Protože v jednom projektu budete aktualizovat knihovnu, tak nemusíte kvůli tomu aktualizovat knihovnu v jiném projektu. To znamená, Composer se liší především tím, že funguje lokálně. To znamená, máte jeden projekt, v podstatě pro Composer projekt je adresář, ve kterém je uložen soubor Composer JSON a v tom souboru máte zapsáno, které závislosti vaše knihovna má, v kterých verzích. Když chcete nainstalovat novou knihovnu, dáte jeden příkaz command line nebo edituje ten soubor. Když to chcete zaktualizovat zase jedním příkazem, všechno se vám stáhne, zaktualizuje. Konec takových lození po webu a hledání, jestli náhodou není nová verze nějaké knihovny a tak dále. Co je ovšem strašně důležité,
Takže každá ta knihovna může mít závislosti na jiných knihovnách. To znamená, že když vytvořím si knihovnu A a řeknu, že knihovna A potřebuje knihovnu B v určité verzi, tak on je, pokud nedojde k nějaké kolizi verzí, tak mě všichni nainstaluje. No a to je přesně ta věc, která mě řeší problém třeba s tím objektem. Prostě já mám jeden balíček, ten balíček se jmenuje tady NetDetails a tam mám všechny tyhle třídy, které potřebuju obvykle z jiných balíčků a prostě ty ostatní balíčky mají závislost. To znamená, jednoduše Composerem jsem schopen dneska vyřešit věc, kterou předtím jsem řešit nedokázal. Je tady určitá výjimka, že balíček latte a balíček, který si teda nemá závislost na ničem jiném, aby mohl fungovat jako v jednosouborové verzi, nebo aby se dal jednoduše stáhnout z webu. Ten Composer není úplně dokonalý. Narazili jsme na takové chyby, že třeba stahoval trošku jiný knihovny, než měl, ale oni to jsou takové banality, které oni celkem rychle opravili. Docela blbý je, že se tam používá ten formát JSON. Formát JSON je jakože pro lidi čitelný. A já nevím, proč někoho napadlo, že když je něco pro lidi čitelné, tak je to i pro lidi zapisovatelné. On moc dobře zapisovatelný není, protože neuděláte v něm komentář, bude se vám neustále, budete muset řešit, jestli vám na konci nepřebývá čárka a tak dále. Říkám, není Composer dokonalý, ale je široce používaný. Prostě obrovská spousta velkých frameworků na něj přišla. A byť asi neexistuje ještě ve stable verzi, tak vám doporučuju k tomu Composeru zjistit, co to je, přičíknout k tomu, vyzkoušet si na to udělat jednoduchý projekt. Je to easy, dokud se teda neobjeví nějaká chyba a třeba pro instalaci, nebo si přes ten Composer nainstalujete a v tu chvíli můžete začít používat. Nicméně je stále dost lidí, kteří říkají, že se jim docela dobře fungovalo s tou celou rodinou, že to prostě nechtějí jako řezat na kousky. Pro tady tyhle lidi se vůbec nic nemění, prostě můžete přijít na web, normálně stáhnout si celý balík, tak jak předtím. Ten balík vlastně vznikl tady, kde se stáhnou všechny ty jednotlivé komponenty a spojí si to do jednoho balíčku. A nebo můžete procesovat Composer require.net a protože tenhle ten balíček má závislost na všech ostatních balíčcích, tak se vám všechny ty ostatní balíčky stáhnou. Dá se říct, že tohle asi bude pro většinu dnešních uživatelů důležité, takže pro tady tyhle lidi z toho 11.5. v podstatě vůbec nic nezměnilo. Takže i ten rozbitý atom si zase budou používat v tom konkrétním celku. Já se zeptám, jak jsem na tom, co jsem? Jo. Já jsem se chtěl ještě teda v rychlosti zmínit o nějakých věcech, na které je dobrý dát bacha, když budete si rozdělat projekt. Za prvé, to rozdělení skutečně došlo k tomu, že existuje v Gitu pro každý projekt samostatný repozitář. Ty projekty, ty repozitáře vznikly tak, že se vlastně ten starý zachování historie vždycky vyřízl. Dobrý je, pokud používáte Windows, tak si nainstalujte ve virtuálním stroji nějaký Linux, protože tohleto rozdělení, když mi napsal, že se to bude rozdělovat asi měsíc, tak jsem si říkal, to není úplně jako dobrý čas, tak jsem si nainstaloval Ubuntu a tam to šlo asi za hodinu. Takže Git, zrovna tyhle operace fungují poměrně dost zásadně rychleji pod Linuxem. Další věcí je, že ve chvíli, kdy chcete vyvíjet a máte něco, myslím, vyvíjet přímo nějakou věc, která je rozdělená, tak je to úplně neskutečný oprus. Protože dřív jste udělali nějakou změnu, v jednom velkém repozitáři commitli jste ji, teďka máte spoustu malých repozitářů, pracuje se s tím skutečně poměrně dost nepříjemně. Dobrým nástrojem, který umí třeba hromadně commitovat, tak je PHP Storm. Nevím o jiném, kterým to jde. Další věc, která se dá udělat, takže si v tom adresáři vendor, který vám tvoří Composer, tak si ty jednotlivé složky, ty jednotlivé knihovny, které on tam natahá, tak si vytvoříte symlink na složku, kde to skutečně máte. To znamená, nemusíte vyvíjet tím způsobem, že něco upravíte v knihovně. Commitnete to, pak si Composerem updateujete, tam je potřeba trvat asi nějakých 10 minut, než uplyne časová prodleva, než se obnoví cache. A takhle se dá vyvíjet, takže si tam dejte udělat ty symlinky. Bacha na jednu věc, ve chvíli, kdy si tam uděláte ty symlinky a třeba přijdete na jinou verzi,
zvyčnete se na jinou verzi a zaváte Compose update, tak on udělá to, že vám ty jednotlivé adresáře smaže. A bude smaže tak, že nejprve smaží jejich obsah. A protože je to symlinkováno do vašeho ostrého repozitáře, tak vám prostě smaže všechny věci různě na webu a pak teprve smaže ty symlinky. Tohle, když zjistíte, že najednou prostě vám chybí půlka projektu, tak není úplně veselá věc. Takže opatrně s tím budeme muset taky svázat, že se nás tlačí. Takže takhle se rozvíjí Atom. Díky za pozornost. Protože nás čas tlačí, tak jenom čas tak na 1-2 dotazy. Vidím. Ahoj, jenom trošku off topic. Co tě vedlo k tomu použít Net database tu věc od mistra Brány? No, já si myslím, že to je úplně super na určitý typ blok. Prostě ve chvíli, kdy nepotřebuješ pracovat s entitami, kdy potřebuješ hodně jednoduše získat data z databáze, tak ta vstupní bariéra je v podstatě nulová. Rovnou to používáš, nemusíš nic konfigurovat a pokládá to velmi efektivní dotazy, takže z toho důvodu. Pochopitelně, když se to použije na aplikaci, kde se to úplně nehodí, tak to může být zase docela porad. Člověk si musí správně zvolit nástroj. Další dotaz, tady. Co ještě zbývá rozvíjet v tomto? Jako je tam několik věcí, platé a tak dál, ten routing ještě není dodělaný, co ještě všechno chceš dodělat, aby se dostalo do té finální fáze? Jo. Já bych chtěl z nebe ještě vytáhnout do samostatného balíčku routování, ale s tím, že to routování bude vypadat úplně jinak. To znamená, ono existuje už ten samostatný balíček, ale není veřejný, protože to je jenom prostě pracovní věc, která se bude ještě měnit. A kromě toho routingu vlastně už nic. Už si myslím, že takhle je to hotový. Pochopitelně třeba to latte, tak jako se bude ještě dál vyvíjet, protože je to věc, která je vytržená, je úplně samostatně nová, nebo nově samostatná a ještě bude chvilku trvat, než sekne to API, než se vychytají nějaké záležitosti. Ale kromě toho vystavení routingu ještě samostatně, tak už by to mělo být takhle. A než se kolegové připraví, tak ještě poslední dotaz tady. Ahoj, jak je to řeší verze? Každá z těch knihoven bude vlastní verzování, nebo tak nějaká master verze CUNET? Jo, to je dobrá otázka, no. Mně připadne divný jakoby udržovat jednu hlavní verzi, protože existuje řada knihoven, které prostě už jsou hotové, ve kterých se toho téměř málo kdy se něco vyvíje nového. A znamenalo by to, že tyhle ty věci by musely vycházet neustále v nový verzi, která nepřináší nic nového. Já jsem jednou udělal takovou věc, že mi si lidi stěžovali, že strašně dlouho nevyšla nová verze Texy a že Texy je mrtvé. Já si říkám, že nová verze Texy nevyšla z toho důvodu, že Texy už prostě je hotové. A protože lidi vnímali to, že když se něco nevyvíjí, tak je to mrtvé, tak já jsem vydal asi po 3 letech novou verzi Texy, která se lišila od předchozí tím, že nepřinášela vůbec nic nového, která jenom měnila číslo verze. Potom teda kluci objevili, že se tam u nás zavlékla nějakou zpětnou nekompatibilitu. Ale takže jsem potom vydal ještě nějaké další verze. Ale tohle to mi připadne hloupý, jako zvědat zbytečně to číslo, tak jsem si říkal, že všichni začnou od 2.2.0. A prostě to číslování se prostě totálně rozjede. A jsem sám zvědavý, jak se podaří ten chaos tam ukočírovat. Jako to nikdo není. Tam je to věc, kdy fakt teprve za běhu narážíš na věci, na které nikoho dopředu nenapadlo, že je potřeba dát pozor. Takže je to poměrně takový, jako i bych řekl, že jsem říkal, že to bude horší. Že zatím žádný fatální, jednou jedinkrát jsem musel dělat force pušek kvůli chybě v tom Composeru,
ale jinak to jde celkem dobře, ale fakt nevím, jak tohle to půjde, jak tohle půjde dál. Takže já děkuji Davidovi a už se tady musím posunout dál. Pokud někdo chcete, tak si tady můžete Davida chytnout. A následují dva pánové z Heuréky. Heuréka je jedním ze sponzorů této akce, takže děkujeme. A konkrétně pánové Vít Novák a Filip Melík budou s přednáškou relace na hraně a pochopil jsem, že pánům úplně nestačila klasická relační databáze a šli do